Dobrý den, jsem Iva Šišperová, redaktorka vydavatelství Zoner Press. A dnes jsme využili tady toho aranžma, které kolegové většinou používají pro živé vysílání, zaměřené na fotografii, abychom si popovídali s Janou Laštovičkou Grigarovou o knihách, které ve spolupráci s námi vyšly. Takže začali bychom asi Olejomalbou 1. To je vlastně úplně první kniha, na které jsme s paní Janou spolupracovali. Kniha Olejomalba 1 vznikla v roce 2015 a obsahuje kolem 20 fotopostupů, návodů na malování technikou olejomalby, malování na mokré plátno. Je to technika, kterou vyučuji po celé České republice a říká se jí také technika malování Bubarose, olejomalba technikou Bubarose. A v té knize vlastně čtenáři najdou kolem 10 postupů na malování krajinek, asi 6 postupů na malování květin a nějaké postupy na malování zvířat. Třeba například tygříka, kterého můžete vidět za námi. Třeba jako je ten tygr. A ta kniha vlastně v současné době je téměř vyprodaná a proto začala vznikat olejomalba číslo 2, která vyšla v loňském roce a navazuje na ten první díl, který vlastně už nyní není k dispozici. Ta kniha funguje samostatně, protože vlastně jsou tam všechny informace, jako jsou v olejomalbě číslo 1, ale jsou tam jiné fotopostupy, jiné fotonávody. Například ten obraz, který držíte v ruce, nebo tady máme levandulové pole. Tak to jsou obrazy, které najdete v olejomalbě číslo 2. Jsou tam zase návody na malování krajinek, i kytiček, i zvířat. Například obraz, který vidíte zde přede mnou, tak jsou schopné namalovat i malé děti. A nedávno jsem měla na kurzu 9letou holčičku, takže se můžete podívat na její obrázek a posuďte sami, jestli na 9leté dítě ten obraz vypadá dobře, nebo jak se vám líbí. No, kromě olejomalby, ke které paní Jana pořádá různé kurzy, s námi vydala i velice zajímavou knihu o kreslení a malování portrétů podle fotografií. Na té knize jsem se jenom podílela třetinou. Vlastně vzniklo to ve spolupráci ještě s kolegyněmi, s Hankou Šrubařovou, která v té knize představuje techniku malování suchým štětcem, což je jednoduchá technika olejomalby. Dokážete si namalovat krásný portrét a nespotřebujete hodně barev. V knize jsou vlastně jednoduché návody, jak docílit toho efektu. Já tam představuji techniku, nebo stírací techniku olejomalby a kolegyně Nikol Charvátová představuje kreslení pastelkami, víceméně portrétování zvířat. Ta kniha vlastně je podle mého názoru velmi zdařila a doporučuji všem, kdo se chce naučit malovat a kreslit. Doporučujeme. A na co se můžete do budoucna těšit, tak to je kniha o oblíbeném tématu kreslení pravou mozkovou hemisférou. Máme tady k tomu ukázku, vlastně, co bude v knize. A co tam teda všechno najdeme? Víceméně se bude jednat o pracovní sešit ke kurzu kreslení pravou mozkovou hemisférou. Vlastně kurzy kreslení pravou mozkovou hemisférou také pořádám po celé republice. A v té knize nebo v tom pracovním sešitě najdete všechny postupy, které běžně děláme na kurzech kreslení. Najdete tam i několik fotopostupů, navíc rady, jak a co malovat, jak a co kreslit. A vlastně ten portrét, který držíte v ruce, tak zatím není hotov, ale v té knize už ho uvidíte celý. Tak já děkuju paní Janě za hezké povídání a určitě se podívejte na náš web i na web paní Jany. Přihlašte se na kurzy a buďte s námi. Děkuju.